Ahoj, já jsem Anička ze Snowboardelu a v tomto videu se podíváme na pumpy. Mám tady vedle sebe Libora ze Snowboardelu. Ahoj, Libore. Ahoj. Tak na paddleboardu jezdím, ale už mě přestalo bavit nafukovat paddleboard ruční pumpou. Můžeš mi prosím tě říct, jaký jsou jiné možnosti, jak ten paddleboard nafouknout? Jasně, mě to taky moc nebaví a rád používám elektrickou pumpu. Elektrické pumpy tady máme v naší nabídce různý, od nejlevnějších po nějaký dražší. A lišejí se funkcema, tlakem, na jaký jsou schopný nafouknout ten paddleboard, případně nějakýma dalšíma vychytávkama u těch lepších pump. Dobře, Libore, pojďme si tedy říct něco k pumpám, co tady máme na stole. Jdeme to v rychlosti, Aničko. Dobře. Pump tady máme spoustu, ať nám to netrvá dlouho. První pumpa, Star 6, 1450, umí nafouknout paddleboard, neumí ho vyfouknout, zvládne tlak 16 PSI, dostatečný pro většinu paddleboardů, manuální kolečko, zásuvka do autozapalovače, nafoukneš paddleboard jednorychlostně, to znamená, že to začne tlakovat od začátku, maličko pomalejší tlakování. Cena 1450 Kč. Další pumpa, Star 7, stejně jako 6, 16 PSI, pro většinu paddleboardu dostatečná, lišej se tím, že má digitální nastavení tlaku. Jinak jsou velmi podobný, cena 1850. Další pumpa, Star 8, umí vyfouknout, nafouknout paddleboard, to se hodí, digitální nastavení tlaku, zvládne 20 PSI, takže i pro paddleboardy z vyšší cenové hladiny, který zvládnou větší tlak, dobrá pumpa, cena 2590 Kč. Star 1, to je pumpa s integrovanou baterkou, 4000 mAh, nafoukne 3 až 5 paddleboardů zhruba. Záleží na velikosti paddleboardu. Manuální nastavení tlaku, dokáže nabíjet telefon, šikovně schovaný do krabičky kabel pro následné nabití baterky. Cena 4499 Kč. A Rolls-Royce mezi našima pumpama je Star 9. Dostaneš ji v takovýhle krásné krabičce. Baterka má 6000 mAh. To znamená 5 až 7 krát nafoukne svůj paddleboard, bez nutnosti to dobíjet tu baterku. Dobiješ ji ze zásuvky, dokážeš tam nabít svůj telefon, dokonce dva telefony, jsou tady dvě USBčka. Tlakuje na 20 PSI, takže pro všechny paddleboardy dostatečný tlak. Umí nafouknout a vyfouknout. A ta stojí kolik? Stojí 5100 Kč. A co bys doporučil teda mě za pumpu? Já bych volil zlatou střední cestu, nejspíš. Star 8, 20 PSI, digitální nastavení a ještě bych si k tomu připojil samostatnou baterku, 6000 mAh, takže podobně jako tahle sta. Pumpa zvládne 5 až 7 paddleboardů nafouknout a v tomhle kombíčku to máš za super peníze, to nejlepší. Dobře, Libore, děkuji za vysvětlení a já bych teď ráda viděla, jak ty pumpy rychle dokážou nafouknout paddleboardy. Je to samotného zajímáníčko, takže vybereme si tři zástupce, máme tady připravený tři paddleboardy a dáme takový závod. Super. 3, 2, 1, start. Tak, paddleboardy máme nafouknutý, Aničko. Známe vítěze. Vítězem je pumpa Star 9. Mm-hmm. Nafoukla paddleboard za 11 minut a 45 vteřin. V těsném závěsu. Pumpa Star 8, mm-hmm. 11 minut a 55 vteřin. A s malým zpožděním, ale přece. Pumpa Star 6 a ta nafoukla paddleboard za 13 minut a 15 vteřin. Takže, jak jsme to měli? 11.45, 11.55, 13. 15. Tak, takový jsou zhruba rozdíly v rychlosti nafouknutí paddleboardu. Tady bych možná zmínil, že u Star 9 a Star 8, u displejových nastavení toho tlaku víme zhruba, kde to je, jak dlouho to asi bude trvat. Tady jsme fakt nevěděli do poslední chvíle, kolik času nám ještě zbývá. Dobře, Libore, děkuji ti za vysvětlení. Myslím, že v tom mám úplně jasno. Doufám, že v tom máte jasno i vy.
Pumpy můžete koupit na našich stránkách www.snowboardl.cz a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se, ahoj!